Nazdar, psychopati. Zádu asi vidíte malinkatého máju. Aktuálně máme půl druhé, jedu z natáčení. Pokud jste viděli předešlý Jurosáky, tak víte, že ve starém městečku je opět, řekl bych, chátra, která je schlastaná, svetovaná, zaimpetigovaná. Takže doufám, že jste to pochopili, nikdo tam nechoďte. Nicméně jsem volal Alešosovi, že dnes, to znamená today, budeme dělat WC, ale normálně až večer, úplně večer, já nevím, jestli třeba 6., 7., jelikož now já pojechám si zaplavat, trošku si dám relax a uvidíme Dallas. Zkusím pak zavolat ještě Robovi, zda tam přijde Maruška a Monča, což to složení a ještě, které tam bylo Zis, pokud se tam ještě rozmnoží, to si myslím, že slovo masakrojní bude mít úplně jiný rozměros. Dallas. Ještě takový rychlý postřehos, pokud jste si všimli, že doktor Sova, Pedro, měl na krku obrovský řetěz křížem, ale měl i náramek, tak já pak, když jsem tam stoupil, jsem říkal, tyjo, kámo, kde jsi to vzal, to je masakrojní. Já jsem něco podobného měl právě v Praze na natáčení a on říkal, že si to koupil. A já, kolik to stálo? Dvojku. Kde jsi vzal dvojku? Ze sociálky. Takže aspoň abyste viděli, pokud dostane herec do chapadla love, co s tím udělá. Dallas. A máme tady Dallas, prozvání mě Robo. Takže mu řeknu, jaká tam je situation. Možná tam již jsou. No, čus, čau. No. Jak to vyzerá? Hele, já jsem tam ještě byl teď s fanouškama, protože přijeli nějakých 150 km, ať jsem nechtěl, tak jsem tam ještě před chvíli byl s fanouškama. Byly tam brutální brikule, byla tam ta blondýna, ta Lenka s Impetigem, byl tam Farky, byl tam ten mrňavej s Impetigem, byl tam Rosťo, Liboros, brutální brikule, musel jsem dát stopping, fakt brutální. No však nevrávili ti, já jsem jí sretol, Rosťu a s Lenkou jsem sretol. Ne. Nevravili, ale prostě bylo to tam brutální, prostě byly tam fanouškové, úplně fakt masakr. Takže říkám, musel jsem to tam trošičku jakoby sklidnit. A my tam půjdeme až úplně na večer, protože já si ještě půjdu vykoupat a tak dále. Takže já tam půjdu s Alešem až úplně na večer. Aha. Třeba já nevím, 6., 7. No, Monča už je naštartovaná, ta už je oblečená, ta už je naštartovaná. Jo, tak jestli tam jde dřív klidně, je to tam masakroidní brikule. Já tam říkám, půjdu ta 6., 7. až, teď tam nepojedu, kámo. Jasně. Jo. Zbytečně nechodí teraz. Teď tam nechodí, protože ještě Aleš přišel z práce, bude chvilku ještě doma. A já říkám, teď je ještě teplo, takže my tam půjdeme na večír. Nejlepší nechodit tam a půjdeme tam všichni společně. To je podle mě nejlepší. No, já tam právě nechcem jít sám. Ne, je to tam, hele, nechci úplně říkat, že jsem tam všechno musel províst, ale bylo to tam masakroidní, kámo. Fakt. Těžký masakr. Ale takhle, já bych se tě ozval třeba, já nevím, půl hodinky předem nebo hodinku, ale ta, já nevím, 6., 7. To je podle mě ideální. Nebude ani vedro a tak. Jasně. Dobrý, já to berem. Berem to, Aleši, berem. Zavolám, jo? A budeme tam robit ten hajzlík? Budeme robit hajzlík, ale říkám až takhle na večer, protože Aleš přišel z práce, si odpočne a teď je vedro, takže večer, jo? Tak, budeme robit hajzlík. Tak hele, já ti zavolám, tak tam zbytečně nechoďte sami, jo? Tak je bingo, čus. Maruška sa pýta, či tam sú ešte tie dvere. To tam sú už v pořádku, ale oni tam proste medzi sebou, víš, jak byli vožralí, jak tam proste, tam je to tam hnus. Musí si to nejak trošičku tam zregulovať, aby tam proste všichni nelezli, nebo ja neviem, co s tým, to je fakt hnus. No, ja som to včera opravil, ale či to náhodou Liboros, alebo to si, či to tam nevytrhnulo. Ne, drží to, jo. Hele, říkám, nejlepší buďte tam, jestli to, a půjdeme tam až večer, všichni. Jo, dobrý. Pozvu se. Pozvu se. Tak pozvu se, jo? Je bingo, čus. Čau. Takže jste slyšeli a samozřejmě dá hlas. 4:45, já jsem takzvaně usnul na lehátkosu a volal jsem Alešosovi, o půle ho vyzvednu. To znamená, že v 18:00 cca Liborosečku miluji tě, má lásku jediná.
čau Aleši. Čus, hele, já o půl vyzvednu Aleše ve Slatiňánek a pak tam jedeme. Tak já si myslím kolem 6 tam budem. Kolem 6, jo, počkej, já si nevím kolik je. Za hoďku, zhruba. Jo, no je za 10, dobrý. Protože já vyzvednu o půl, víš, než dojedu ze Slatiňán, tak myslím, tak já nevím, před 6 malinko nebo tak, no. No, dobrý, já tam přijdem. Jo, a Monča už tam je, nebo ještě tam není? Ne, oni jsou ještě u mě, aj Maruška, aj Monča. Tak všichni můžete přijít, no, ať to tam. No. Jo. Dobrý. Jestli to zvládnou. Dobrý, jasné, jako Maruška tam přijde jisto a já bych chtěl něco vyřešit potom aj s těmi dvermi, lebo to tam je na piču a ten hajzlik spravíme. Když to provrtáme třeba, úplně to vymyslíme, no, ale že nářadí, no, tak... Něco by jsme vymysleli. Dobrož, dobré, tak... kolem 6, jo? No, já možná malinko před 6, tak sedeme se tam nebo rovnou tam u něj, u Liborosa? Ne, střetíme se tam. U Liborosa rovnou, jo? No, já ti, jakej budem malé, já ti prezvoním. Jakej budem vyrážat, tak já jo, ti prezvoním. Dobrož, tak aby, jo. Aby jsem tam něco sál, lebo zase tam mohlo být nějaké brýle. Jo, to je lepší. Dobrož, tak jsme domluveni, jo? Tak je bingo. Čus. Neslyšeli jste Monča a trošičku už je v klasickém stavu, takže dá las. A je to tady. Asi poznáváte velice klasického Jeana Rena, stavitele, protože bez něj pat a mat. Pat a mat nedokázal. Pat a mat, anebo pat a mat? To je jedno. Jo, tak to. Udělat vůbec nic. Každopádně máme za 2 minuty 18.00. Uvidíme, jestli už tam přijde Robo. Uvidíme si Monča, protože byla trošičku v KO. A Maruška. Byli u Roba od včerejška přes noc. Noc až do teď. Že tam byla i Maruška teda, nos, jo? Noc. U něj? Maruška jo, tam byla teď. Jo, no, jo. Nicméně já jsem tady byl do polku a byly tam velice závratné bykulosy. Byla tam ta Impetigo, Lenka Podmostová, byly tam ještě Farky a další herci. Musel jsem trošičku s nima pohovořit, ale jinak to prostě nejde. Ale oni samozřejmě, pokud uvidí Vole My Car, už ovčičku, tak co jediný je napadne mě udělat ti škodu. To je logické. To znamená, já už tam nebudu moc jezdit normálně už v tou, budu se parkovat třeba tady před Unihobe. Už to tam prostě nemůže člověk nechat. Toto vozidlo, nevím, jestli všichni znají, nicméně my tam půjdeme nejdřív, zaparkujeme, uvidíme, jaká bude situation a já asi se zřejmě stejně přeparkuju. Radši jo. Ale možná jsem třeba na začátek. Tady by to víš co, tady by se to třeba nevšimli. Jako víš, tady jsou nějaký vozy, to by šlo. Ale předtím víš jak. No, no. Až to jeden z nich zjistí, že mám i toto auto, tak to budou škrábance až normálně na střechu. Zrcátko obrácený. No, ale nikdo tady není. Takže já jdem se podívat, jestli tam jsou nebo nejsou. Říkal jsem v tuto time. Je možné, že jsou již here. To znamená, my vezmeme. Počkej, já ještě možná dám i to takhle dál. Zdravníka, víš jak, protože on pak půjde a tady se to úplně nenapadne. Máme tady nářadíčko, nějaký šroubose. No a případně další ještě půjdeme po koupiti. Nás teda napadlo, Jeana Rena spíš, nechat tam kameru, ale já si říkám, ty vole, pokud tam budou, tak tu kameru, tam nebude ta kamera, ta nebude. Musela by se dát velice chytře třeba někde mezi čurí, stromy, aby to tam nějak takzvaně jenom třeba prosvítalo přes listy, ten obraz, to uvidíme. Jo, ale zase kameru to ne, to mi to rozšlapou. Nebo schovají. No, nebo ukradnou a rozšlapou a uklidějí, ty vole. Jo, takže doufám, že jste to pochopili, že děti mládež, já ještě dneska udělám stream, večer, a ještě jim to jednou osvětlím, děti mládež, nebo nikdo, ať se prostě nechodí. Já nevím, jak bych jim to vysvětlil. Já taky nevím už. Alešku, prosím tě. Já už nemám. Zkus mě to nějak jako vysvětlím taky 5letý. Ahoj mami, a když si vzpomenu Alešku, jak to mám? Nechoďte sem. Jak to ale jim vysvětlit? Toto já vezmeme. Sám sem nechodím. Jako toto vezmeme. Já si ještě vezmu baťužek, moment, já dám stopping. Volá mi Maruška karavan, takže zřejmě jsou asi tam. A nebo jsou v bytě. To se za one sekund dospí. No, tam ale si pomalu jdeme, jo? A za jak dlouho tam přijdete? Už jdete jako, už jste venku? Já už jsem teď tady no, na parkovišti. Na parkovišti jsem, víš? Už stojíš na parkovišti. No, když jsem říkal v 6, teď je 6 hodin už. Jo. No,
No, on tě nemohu pozvonit, on nemá kredit. Hele, nevadí, tak tam běžte normálně, my už tam budeme, tak tam normálně běžte, jo? Jo. Až ke karavanu jo, běžte. Dobře. Jo, tak čau, jo. Čau. Tak čau, čau. Ale oni jsou tady někde jako už jdou. Jo. Takže my tam půjdeme, víš jak, zjistíme situation a oni tam rovnou přijdou. Jo. Tak, people, já dám stopink, ještě si vezmu nějaký věc, co se. Uvidíme, jestli teda přijde i Monča, protože jsem se zapomněl zeptat. Je to samozřejmě takové překvápko od Rejžánečka. Jinak, Liboros, a to ani nevíš, včera vyhodil Marušku, že je všechno jeho. Jo, z vlastního karavanu, jo, i vyhodil. Jo. Zajímavý. Že je všechno jeho. Takže Liboros, když jsem přišel, tak samozřejmě to popřel, logicky. To je, jako, to je logické. A i Maruš se řekne do očí, že jí to neřek. Jinak mě ještě volal Lábus, velice rozezlen, že sem přijede to řešit. Že to je vlastně jeho, víš, karavan. Nebo jestli jsou takový domluvený s Maruškou na půl. Na půl, ne? Maruška to měla půlku a půlku Lábus, ne? No, no. Ale říkal, že možná včera, možná dnes. To znamená, že možná tam i bude, jo? Jinak ještě morning tady byl Vikingos. Byl takový mrňavej, vole, to asi nemyslel, znáš. Pavel Hnyka pomáhal ze dveřma, vole, zde Impetigem. Kdo tady ještě byl? No a nikdo. Sami lepší lidi, no. Jo, a ještě Rosťo. Asi ve třech promilí. Nic, asi ve třech promilí zase. Měl se ozvat v pondělí. Sparta hit, jo? Práce nic. Je to herec. Proč je na ulici? Z jakého důvodu? To je pravda. Jste pracant? No asi jo. Šárka. Tak práci by tady skočit Šárka. Na ulici. Šárka, z jakého důvodu na ulici? Je to pracantka? Taky asi, no. Asi. Ale neslyším hukos. Takže uvidíme. Jseš volhášenej vůbec. Liboros A? Jo, už tady Monča. Můžeš to na vteřinku jenom stopnout? Na vteřinku? Čau. Rádio, víš? Já to stopnu na vteřinku. Tak, Mončo, kde jsi tady vzala? Já myslel, že teď přijdeš... Co? Ne, že jsi tady vzala, já myslím, že jsi s drobem? Teď jsi ne, nejsem, Maruška je tam, mě vyhodil, my jsme těle psa. To mi každý mladší, Mončo, ty máš takovou smůlu, chudáku. Maruška je tam, ne? To by každý zmlátil. Jo. Ty? Za chvilku přijde roba, když jsi do obliče, že tě zmlátil. Ano, jo? Zase tě zmlátil. A proč? Maruška je tam i po celé vary, ne? Proč tě zmlátil? Je tam někdo vevnitř, zase ten? Drž hubu do piče. Jak tady byl ráno? Kdo tam je vevnitř? Nikdo není vevnitř? Co tady byl? Cože? Co tady byli? Ty tady byla Lenka? Já jsem tady byl ráno. Ty tam mě ještě dělali držky. Aleš, no, poslouchaj no, mě. Nemusíš mě mlátit, já, no, já vím. Mě. Neštípej mě, Mončo, neštípej mě! Neštípej mě! Vysokou mu vzali. Nešahaj na mě, mě to nezajímá, co mu vzali. Ale neštípej mě, nešahaj na mě, ty máš plnými prackama, jsi jak dobytek, fakt. Nemůžeme se, já se koupu občas, víš. Zapomněj, jak si vypadáš, ty vole. Teď jsi byla v bytě, vole, a teď na mě se makáš tou píčovinou, nemakej na mě. Vysoký mu vzal, já jim to nevím. No jo, tak mu vzal, mě to nezajímá, to je její boj. Ať se tady hraju dokola, ještě mi to nezajímá. Kolečka dokola. Co, je to, je, ulice je boj, co jako? Ulice je boj. No, takže víš co, já stejně pak budu muset přeparkovat, až přijde to. My jdeme dělat záchod, my jsme se domluvili, jdeme dělat záchod. Takže my tady dáme ty dveře. Co? Jo. Ty tady dostal ráno celý tabák. Dopoledne dostal celý tabák. Jako mám. Jo, ale je to problém si balit, víš, to je práce. Já umím balit, do nás. No jo, nekecej. Cože? Já k tobě? Já. Já k tobě, vole, ty tady na mě zveš, vole, jak píčovinu a začneš tady štípat s těma prckama špinavejma, Monče. Monče, to je zase jako neblázni. A co jako? Jako nemakej na mě. Nemakej na mě, to nemám rád, když na mě někdo maká, vole. To mě nebaví, víš jak, vole. Když někdo na mě maká, já to nesnáším, takovou píčovinu. No, že mi to nebaví, na mě ještě maká. Cože? Co Šárku? Já nevím, ty jsi říkal něco o Šárce, tak se ptám. Drží to. Šárka je u Palaťáka, nebo co? Co se ptáš? Nebo na co se ptáš, teď nechápu. Cože? Když proto jsme sem přijeli, ty vole, to víte. Jak dlouho? Já to vím, ona to neví. Když jsem to tady koupal a ještě jsme se bali, že to budu dělat v sobotu. Já to sám prostě nezvládnu. Já vím. Ale ještě se to podívat, tady jsem vykopal ty díru. To jsem tady, hele, já si myslím, že je dobrá. Tady. Bude stačit. Ty voze díra. Okay, bude stačit, ne? No. Hele, co tam je za brouky? Šváby. Co jo, šváby tam lezou, víš? Víš, co jsou to za brouky, ty podáš polozare a umřem.
Jo? Jo. Já umím. Pak ti někdo přikrýt se a platit, máš teda aranžma. Tři. Hele, tady je starý matroš. Tady je matroš. To znamená... Ale teď konečně počkám, až přijde ten Robo, Maruška, až přijdou. Co? Robo, když jsi u něj teď byla, že ho máš rada, jsi mě to včera říkala, že máš rada Roba. Když budeš u Roba, jsi mi to včera volala. Marušku, jsi prcové vaně. No tak já nevím, tak jak se tam střídáte, víš co, já nevím. Kolik tam máš peněz ještě u něj? Sušáček. Půjde. Dvěře byl hned na pokoji. Dvojitý bo? Jo? Tady tam mohne kudy. Tak jsou ono. Tak Za kolik je tady? No však nejde. Co? Co bojíš? Já se úplně bojím. Že mi zmáčil zas. Jak to? To mi vyhodil z bytu. Marušku si to nechal. Maruška bude asi hodnější jak ty? Co jsi dělala? Dělala jsi tam něco náhodou? Ne? Když jsi takový pokreslený, já to nastříkám. Víš, že nastříkáme WC, já to nastříkám na tam ty lepší dveře. Ne, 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 pak to uděláme až na ty hlavní dveře, které nám vyjdou. Tak to nebudu stříkat. No. Bibingos! Čus! Tak, zatím tady není, ráno tady byly brutální brikulosy. Nicméně Robo, Robo, ty jsi tak nečestný člověk, opět si zmátil Marušku. Kotra, Monču. Promiň, Monču, zase si zmátil. Ty to není pravda, jenom mi vyhodil. Že jsi zmátil. Jak jsi zmátil, pěstma nebo facky? Monču, jak jsi zmátil? Nedostala nic, jenom mi vyhodil. Kdy to říkala teď? Říkala to? Liboros, říkala to teď? Koliko no. Jsem ti dal? Pěstí, ne? Pěstí, nebo jak tě zmlátil? Dobrý! Ale jako by čím? Vydrž píču na mě. Vždyť on si vymyšlí. Nebo to já nemám píču. Ona si vymyšlí, ne kámo? Tak se chceme zeptat, kde je ta pravda, proč si to vymyšlí? Robo, který pomáhá, vole, vždycky. A vymyšlí si taky hovno, že jí mlátí, proč si to vymyšlí? Víš co, o tom jde. Proč? Proč na ně háže nějakou špínu? Vyhodil jsem tě, to je pravda, vyhodil jsem tě. Jo, ale zmlátil jsi? Zmlátil tě, Mončo? No tak jsi to řekla, to jedno, tak si to řekněte do očí. To je jedno. Jestli tě zmlátil, tak já OK, ale jestli tě nezmlátil, tak lžeš. A vymyslíš si kravinu. Dobrý, tak mi natačí a končí. Jo, tak běž pryč, nazdar, tady ne. Nebudeš. To tady, já jsem tady postavil, Liboros, tady nebudeš, jestli máš nějaký problém. Jestli máš problém, tak můžeš odejít, okamžitě. Nemá. Běž třeba na nádraží hlavní. Jestli máš nějaký problém, řekni mi to hned. Můžeme se domluvit a je to vyřešený, Liboros. Ale nemůžeš tady kecat píčoviny a ty se urážíš, když si to vymyslíš. Lež má krátké nohy, teď jsi to vymyslela, no, přišel, to vidíš to, zase si to vymyslela. No, to samé jak hážeš na Liborosa všechny možný kraviny. Furt na něco hážeš nějaký kraviny, ve finále si odseděl rok zbytečně kvůli tobě nebo kvůli, 4 měsíce. Kvůli mě ne, kvůli ní. Kvůli ní? Co jsi urobila za 2 dny? Co jsi urobila za 2 dny v tom bytě? Co jsi? Maruška tam uklidila, Maruška. Kámo, já teda do toho skočím. Já teda, kámo, nevím, jak tě mám říct, aby si tam nebral. Je to tvoje věc. Neber jí tam, máš to vyřešený. Nemusíš vymýšlet takové hovno, že jsi zmátil a takové kraviny. No, tak to bylo jasné, že to stavíš. Vždyť to je furt dokola, vole. Jdeme dělat WC. Maruška tam. Jdeme dělat WC. Je to teda WC pro Liborosa, je to jen pro tebe, protože Monika ta tady nebude. Ta někam půjde asi pojede na Slovensko. Když má na mě nějaký hovna, vole, tak... Já se k ní chovám slušně, všichni s ní chováme slušně a ona furt tady bude dělat zlo. No to jasný. Píčovinu, zbytečnou kravinu. Víď Marušku, koukám. Hele, jsem zase robil. Tady my to teda dotáhneme a půjdeme dělat ten záchod. No. Prostě normálně protokol. Já bych řekl asi, na každou svině se vaří voda, Mončo. Na každou svině se vaří voda, víš jak. Já udělal kafe, jo. No. Jestli tady nechceš být, asi natáčím, klidně běž pryč. Jo, takže asi tak. Jestli to nějak vadí, tak běž pryč, Mončo. Já teď tady pomáhám Liborosovi a Marušce, jo, takže asi tak. Jestli máš nějaký problém, tak... A mám to blízko.
Stačí říct! Stačí říct. Víš co, já mám taky jenom jedné nervy, vole. Dobrý skok. Jo, já jsem skokan. A já mám tady... Já pár jsem u mnoho metra skokan, ale skokan. Ještě tady normálně kopeme, bavíme se úplně normálně, že uděláme výpravu a ty takovouhle píčovinu. Ještě říjeme Huštice, bavíme se tady normálně. Monča, když je střízlivá, tak je v pohodě. Když se ožere, tak to je na facku. Ty jsi ožila? A co to máš vole sobě za chvost, teda za píčovinu? Pamatuješ kokaná. Tak jsi vole ožila. Když jsi střízlivá, jsi úplně v pohodě. Proč to máš na ruce? Byl jsem tady, kdy to bylo, pátek, bavili jsme se v pohodě, že mám výpravu, přijdu normálně za dva dny a ty seš prostě, to je taková změna, jestli máš nějakou schizofrenii, to přijde, ty jsi rozdvěná osobnost, ty jsi úplně hodná, milá. Robo, takový poznatek. Víš, jaká byla rodná, krásná, hodná, víš, milá, byla krásná. A najednou takový protipol, úplně zlá, a víš co, obrovský protipol. Víš, jaká byla krásná, úplně perfektná byla. Úplně perfektní. Zrazu. Dobrý, fresko, tak se ale ty přiřej taky, Robo. Co? Že jim mlátil, víte, kravina? Ne, nemlátil, chtěl po ní sex. Restart. To není nechtěl, pravda, tato. Kdy? Proč by asi po ní chtěl sex? A po tobě nechtěl. Ne. A proč by po ní chtěl vidět? Jo, ty si prej, mamina. Vy jste sexovali spolu ve vaně, Monča říkala. Že to není pravda, já jsem říkala. Ty tam byl sám a já byl v pohybáku. Ty to říkala, ty to říkala. Ano, prcela jsem s ním, ale ona kurva. To není pravda, kurva. Ale já ti to říkám, Maruško, co mi tady řekla? Říkala na moji mámu, že ale ne? Ale teď mi to řekla, Libora, no, řekla to? Si vymýšlí. Ty to tady řekla, proč, ty vole. Proč klameš? Proč klameš? Dobrý, už stačí. Proč klameš? To je taková pravda, která se ti vrátí, protože vlastně to, nevrátí. Vidíš to? Nevrátí. Teď se ti to řekla do očí, že to není pravda. Nevrátí? To bude si teda počasí. Nevím. Ty děláš zbytečný zlo, pak si to vrátí, Munču. Věř to, mi si to vrátí. Když by stačilo říct, vyhodil mě, nechci tam být? A nemusím vymýšlet takové kraviny, ne, Robo? Co? Psychopat. Já bych mu mohla dělat mámu. Ale proč to vymýšlíš? Psychopat! No. Můžeš to dělat, to je zákon. My jsme spolu varili s Maruškou. Jako to děláš, že nejsi kámo. A můžu udělat, že odejdu a neudělám to nijak. Kdyby s tím měl problém. Počkej. Jo? Nebo ještě tady říkat, že já to mám udělat. Teď si tam opravdu dveře ještě. Ne, tam se musí přivrtat, protože to tam vypadlo. Ty dveře jsou těžký. To spravil. Já se omlouvám. Jeden a dáme tam ty. Já za chvilku přijdu, jo? Já si jenom budu něco zařídit. Ráno stresal Horacio a on. Jo? A jo, taky stres na ně. Já vole, na hrubej pytel, hrubá záplata. Jak jedna jeli se mnou, já jdám s ním. Když se mnou budeš jedat slušně, bude na s tebou slušně. Je to tak? Akce, reakce. Pokud někoho slušně poprosíš o něco, já se k tobě chovám slušně, ne? A neříkám, jako všeobecně. Pokud se k někomu váš slušně, čekáš, očekáváš, že se k tobě taky slušně dostává slušně. Pokud jdeš slušně a jde na tebe bez tím, tak co máš? Máš si před ním klečit a uprosit ho? Ne. Musíš na hrubou náplatu. Na hrubý pytel. Je to takhle, ne? Prostě se nemůžeme tady hrát na malé děti a někoho uspávat do kočárku, prostě to nejde. Ty jsi rozcvičený nebo co? Já jsem komplet rozcvičený. Já jdem non-stopéro. Já jdem non-stopéro. Ale počkej, takže já se to nechám. Já nebojí rameno. Ale šíří skrz. Já vím, počkej. A my vlastně uděláme, nejdřív uděláme dveře. A pak já nevím, za kdo to stihneme tohoto udělat. To je docela taková větší to akce. On mě volal včera dvakrát Moravec. Je taky? Jo, že... Úterý se vrátí. Že jsi vyhodil prý Marušku. To mi volal. To mi volal, kámo. Máňu, já jsem tě vyhodil, jo. Jo, ty jsi řekl, že tady nemám co dělat, že to je to i všechno tvoje. Dobrý. Je to tak, Libor. Ty tady byl u toho i. Jediný, co je tady tvoje, tak je tady ta bouda. Marušky je karavan, ne? Ne, není. Já to ale úplně nechápu, proč tady děláte zlo, proč tady nejste jako spolu. Vy tady žijete, jste na jedný lodi. Mě to měl postavit tam, měl bych tady. Kámo, chtěl jsi tady? Že to tak bude hlídat Maruška, když jste, já myslím, že tady bude spolupracovat. Není tady Maruška, jsi tady, ty hlídáš karavan. Je tady Maruška, nejsi tady, ty hlídá se tohleto. Že tady prostě spolupracujete, já to nechápu, proč jdete ve Zlín. Vy jste tady jenom vy tři víceméně, nejvíc vy tři, ne? No, dobrý. Můžete držet při sobě, ne? A vy jdete proti sobě. Vy jdete proti sobě. Za malou a velkou tam nejde. Ale je to zbytečný, proti sobě je. Teď jsem tady. Jde si to připarkovat, dítě. Tady jsou šrouby. Šrouby jdou. Že prečuje refutery. Jo.
A už tak jako na dobro nebo jenom? Asi jo. Na dobro? Tam bych koukal, jak to je opravený. On to asi viděl rozbitý? Viděl to rozbitý vůbec? Jo, jo. Jo, jo, to vlastně byl. Když on to vlastně nechtěl nahlásit na policajty. Ale víš, co jsou tady hned, jo? Jo, já jsem tady hned. Obráceně tady. Kuno, důl, co ne? Jaký rozšel, já jsem Robo. To je Robo, tak obráceně. Víš co? Že už ti do díry. To? S klidu. Ale my klíš sebou to dotáhneme. A pak dáme další a další. No, no, no. Hážel klíškem. Neukvědu se ho. Tak hele, já ti dám klíč. No, to zadí kroky z druhé strany. Daj mi klíč. No, je to lepší vůbec. No, já jsem to tu. Dobrý? Můžu? Jo? Super. Ještě. Už potřebuji ten klíč. To mi nebude. Tady mám potom tady to. Tady to zbohnu dolů. Už se mi to pritačil. Jo? Mám tady tu akučku. Nejsem falešná. Ty jsi falešná a kradeš. Ty jsi mě udala. Jo, tebe udám až teďkon. Nedělej. Za to, že jsi tady zabil nutrý. A 408 krys. Jaká byla koupel? Zabíš nutrý, jo, Libros, tyhle. Vynikajúca, víš, jak jsem se okupal, vynikajúca. Ne, já jsem tam jí. Prtala jsem s ním, ano. To je syn můj. To mi je do toho. Nejsem jeho kurva, jako ona je kurva. Začni dupat, neříkej kurvo. Lebo čo? Lebo čo do piče? Nenervujte mě. Ale Robo, pojď mi držet jedna ze druhé strany. Bacha to, jo. Marky, stávej. Ano, jo, je to tam. Dobrý. Je tam? Je tam, jo? Ale možná dej pod toho, prosím. Ne.
Danči. Jsem byl tady jenom. Jsme tady jenom. Šedovou, dobrý den, vítej všem. Já si budeme dnes povídat o čínovém oblečení, protože všem vás musí. Vidíme se? Jo. Pokáli se, jo? Jo, jo, jo. Dobrý. Budeš mať trezor. Pohnouti. Ale vaše lobby. Já dám takovou piču za ty vole, já zapomínám, jak ty čo ti robí. Vrátí se domů nad ránem. Výborno zdržu mu. Já to věděl, že... Dobrý, to dobrý, dobrý. Víš, Roby? Ne. Já jsem to chtěl nechat tam. Vaše Roby to chtěl. Vohnout. Nebude to dělat. Ale ten vtíček. Na záchůdek. My jsme šikovní. Půjdeme na záchůdek za chvíli. A my ještě máme napřed nějaký fanouškové. Uvidíme, jestli. Já zdám si, Matě. A máme tady Marušku. Alešku se. Roba. My jsme opravujeme. Opravujeme. A jdeš na záchod. A budeme ještě dělat ti dnes. Výborost A. Toto je co? Záchod. Nicméně, chtěl bych vás pozvat na dnešní stream. Možná 8, možná 9, uvidíme, jak to děláme. Nicméně pro vás, people, děti, mládež, v žádném případě. Jo. V žádném případě. Počkej, Mončo, teď mi to zajímá. To si nevím ani já. Prosím, tam mám. Ještě jednou. Dnes to tady byla velice závratná brikule. Je to tady nebezpečné. To znamená, že děti mládež, to bude i předně streamu. Co? Děti mládež? Děti mládež se nesmí chodit. Co si o tom myslíš, Mončo? Slyšeli jste. Takže dnes streamov je bingo. No, děti ne. Co? Připravčenou by? No ale ani nikdo, co tady se dělo, zapíčovali včera. No, ne včera, dneska teda chci říct, vole. To prostě jako není možný. Víš co? To se tady váleli všichni, vole, vyfetovaný, vole, bolezný. No právě. Vole, až ty jednou chytneš, tak už to není úplně přijde, kámo. Já ne. Já ne? Když tady vedle sebe sedíte, to jsou ty puchyře. Ten to měl na ksichtě, ten mrňavý palo to má na ksichtě. Ale on nemůže si jít do mě. Ale tak jako po nějakých živlích mákne, kámo, není to sranda, Maruško, víš? To
tady plákej, držím úplně... Já se stěhuju! Kam zase? Na to skudá. Obecný hlovíš. Jo. Pojďte do toho. Hm. Mám výskočí na tebe. Aaaa. Chce se na něj. Ale pojďte to. To mít? Jo, jo, dobrý. Ale to... Je tak pochytně jenom. No, Malý, já jsem přišel, jsi to viděl, slušně, dvakrát říká poprosíš, můžu vás poprosit, i používám tyto slova. A on ti řekne... Já vždycky poprosím. Já taky, ale jenom poprvé nebo podruhý, pak už neprosím. Pak už neprosím. Ne. Nemá se. Ne. Můžu, jo? Můžeš. Říkej, jo? Dobrý, dobrý. Pak není, vole. Přichopat, můžu. Tak, ty tam vrch? Můžeš? Hele, na ten vrch budu potřebovat. Ne, nemám žádný, vole, věci. Ale, majdu má pražku, ne? Co? Majdu má pražku. No, když tady makáš, to mám takový na hadry, na práci. Dneska jsem to...